Dnes zjistíme, jestli by české kluby dokázaly vyhrát tu nejhorší ligu ve FIFA. Zdravím všechny fotbalové faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u tohoto experimentu. Doufám, že se vám bude líbit a byl bych rád, kdybychom pro tenhle experiment dali alespoň 2000 lajků. Už přede mnou vidíte, že tady mám indickou ligu. Samozřejmě je diskutabilní, jestli je reálně úplně nejhorší, ale ve FIFA asi ano. Ještě teda irská je hodně špatná, jak se teď můžete podívat. Nejlepší tým je tady ATK Mohun Bagan, který má nádherný 1,5 hvězdičky, takže do téhle ligy my hodíme české kluby postupně. V posledním případě zkusíme, ať se tam trochu poperou mezi sebou a dáme tam všechny tři. Rozhodl jsem se, že nahradíme tady poslední tým Odisha. Je to sice vojenská loď, ale řekněme, že je to Titanic a ten se v tomhle případě potopí, aby tam mohla být Sparta Praha. Když se podíváte, tak vidíte, že Sparta má krásných 3,5 hvězdy, což by mělo být na naprosto jasný úspěch v téhleté soutěži. A přesvědčíme se o tom, jestli to tak bude. Tady můžete vidět 11-člennou tabulku, ve které je samozřejmě i Sparta zatím na posledním místě, ale já doufám, že hned, když se podíváme na první zápas, takže to tak nebude. Tak vidíme, že prvním soupeřem je Chennaiyin FC, dobře. Náš tým vypadá docela zajímavě, nevím teda ten Čvančara na křídle, ale nebudu to ovlivňovat, protože FIFA nám to prostě takhle připravila. Tak se podíváme na první zápas a rychlou simulaci, která skončí 1-2 pro Chennaiyin. Neumím to vyslovit, domlouvám se, ale každopádně tenhle klub dokázal porazit Spartu 1-2, takže ta vstoupila do indické ligy porážkou. No ty jo, tak jsem zvědavý, jak to dopadne na konci celé soutěže. Tak teď jsem se dozvěděl nějakou novou věc a to, že tady v téhle lize teda ty první čtyři příčky neznamenaly nějaký jako postup do nějaké ligy mistrů azijské. Nýbrž semifinále, to znamená, že tady hraje playoff systémem. Každopádně Sparta po 20 kolech, což bude takové základní měřítko, získala 43 bodů. Maximum je 60, což je fajn. 13 výher, 4 remízy, 3 prohry. To je krásné skóre, jako byť jsem čekal, že tohle by se dalo vyhrát i bez prohry. 43 střelných gólů, 26 inkasovaných, 17 gólů rozdíl, to bych taky čekal, že mohlo být větší, ale samozřejmě takhle to vypadá hezky, když se navíc podíváme, že většina klubů v té soutěži má prostě negativní rozdíl skóre, ale dá se to pochopit. A krom teda Bengaluru, který má 41 bodů, tak jsme měli krásný náskok 10, potažmo 15 bodů na další dva postupující do semifinále a tak nás čeká FC Goa, tak tady se podíváme teda, jak to Sparta zvládne už přímo takhle. První zápas Sparta hraje doma, velká část hráčů si výrazně polepšila na ratingu, ale u některých to tak není, zelený víc, nedokonce minus 3. Můžeme se podívat, tak domácí zápas Sparta s Goem zvládla 2-0 po gólech Kuchty a Haraslína. A i druhý zápas dopadl pro Spartu dobře po gólech Čvančary a v závěru ještě Peška, který nakonec vybojoval i druhou výhru, celkově 4-1 přes FC Goa postoupila. Uvidíme, kdo se nám teda stal druhým finalistou z té dvojice a uvidíme, jak dopadne finále, jestli Sparta bude tedy vítězem této ligy. 2-2 a Sparta na penalty dokázala zvítězit. Můžeme se podívat na průběh zápasu. Tak to měla Sparta hodně nahnuté. Dvakrát prohrávala. Poprvé De Petra to zdal gól, potom Haraslín, Galego a Čvančara v 88. minutě srovnal a nakonec na penalty, kde teda sice Haraslín tu pátou spartianskou nedal, ale ten stejně tak udělal Kauko, tak nakonec Sparta pozvedla trofej v této lize. Ještě nás samozřejmě zajímají střelci a můžeme se na to podívat. Nejlepším střelcem je Haraslín, který dal rovnou 14 branek. Potom tu vidíme ještě Čvančaru, Kuchtu a Peška, všichni mají 8 gólů, takže výborná ofenziva, že jo? Co se asistencí týče, tak Haraslín tady má opět nejlepší. A v čistých kontech to tak ale není, tady jen jedno čisté konto vychytali Kovář i Heča, to je fakt málo. Žluté karty se můžeme podívat, ale vidíme, že až Wiesner tu má 3, červená ze Sparty tu byla, jednu měl Kuchta, no dá se to pochopit zrovna u něj. Tak takhle dopadla Sparta, jsem zvědavý, jak to zvládne teď Slávie. Začínáme proti Jamshedpuru a uvidíme, co s tím Slavisti udělají. Minule Sparta na úvod prohrála, tak uvidíme, jestli Slávie je napodobí. Ta dopadla trošku lépe, dostala v 88. minutě gól a tím pádem jen remizovala, ale není to špatný vstup do ligy, tak se pojďme podívat, jak bude její pozice před playoff. No podívejme se na to, Slavie je daleko úspěšnější než Sparta, co se týká bodového zisku, no a to výrazně, protože nahrála rovnou 51 bodů, to je fakt slušné, jenom 9 bodů ztratila za celý tento ročník. 3 remízy, 1 prohra pouhá, 44 střelných gólů a 20 inkasovaných, rozdíl skóre 24. No takže to vypadá na
totální válec a jsem dost zvědavý, jestli si stejně jako Sparta zvládne poradit i s těmi soupeři dál, teda konkrétně by je měl čekat Bengalur a uvidíme, jestli opět ATK Mohunbagan bude ten tým, se kterým se potkáme ve finále. Mimochodem ta jediná prohra přišla kolo před koncem tady, vidíte? Tak se pojďme podívat, jak dopadne domácí zápas. Bengalur vyhrál na Slávii 2-3, no tak tohle je ale moment, veliká komplikace. Třinkasované góly, tak moment, tak to možná tady bude překvápko. To se dozvíme právě teď. Je to tak, Slávie v druhém zápase prohrála 4-2 a končí v semifinále jako poražená a nevyhraje titul v této lize, přestože měla daleko lepší statistiky než Sparta, tak tohle je šílenost. Takže skončila v úvozovkách třetí, kdybychom to brali třeba jako na Euru, kde prostě se nehraje zápas o třetí místo, tak jediné, co se můžeme ještě podívat, jsou teda statistiky. A dokonce tady ani není nejlepší střelec ze Slavie, je to Vázquez z Goa. Každopádně vidíme, že nejlepším střelcem byl Jurečka, který dal 12 gólů, hned po něm 11 Linger, což je teda útočné duo velice silné. Asistenci teda vyhrál Oscar Dorli, tak aspoň tam. Ale tady bych čekal, že aspoň ty čistá konta, ano, je to tak 7 čistých kont, tyjo, tak to je docela halus, když si vezmu, že Kovář s Hečou vychytali jedno. Tak v tomhle ohledu aspoň Slávie zvítězila prostě jako přesvědčivě, ale žluté karty už nejsou žádné ani v červené, prostě nějaká důležitá statistika, jo, měl tady jednu hromada, ale Slávie nedokázala nejhorší ligu na světě vyhrát. Tak to jsem docela zvědavý na tu Plzeň teď. No a už tu máme teda nachystanou tu Plzeň. No zatím ani jeden z českých klubů nevstoupil do ligy výhrou, tak uvidíme, jestli to vyjde Plzni. Vyjde Plzeň teda přesvědčivě 3-0, góly dali Bucha, Vidra a opět Bucha, takže krásný vstup do soutěže. Tak to mě docela navnadilo na to, jak dopadne tenhle ten západočeský klub. Jsme opět na konci soutěže a opět máme český tým na prvním místě a Plzeň to zvládla docela bravurně, ztratila jen 10 bodů, 50 ze 60 možných uhrála a 16krát vyhrála. Dvakrát remizovala a dvakrát prohrála. Slávie byla o bodík lepší, naopak Sparta měla o 7 bodů méně dokonce. Jenže Slávie nedokázala přejít přes playoff. Tyjo, ale teď jsem si všiml 57 vstřelených gólů a 23 inkasovaný, rozdíl skóre 34, tak to je teda ale síla. To je o 10 gólů lepší rozdíl skóre, než měla Slávie. Ta teda inkasovala mínkrát, ale jinak je to jako daleko obdivuhodnější. Do semifinále jsme potkali Jamdešpur a druhá dvojice ATK Mohunbagan a Bengaluru. ATK Mohunbagan bylo vždycky zatím druhé a uvidíme, jestli se teď stane vítězem naše Viktorka, anebo jestli opět skončíme v semifinále. OK, první zápas na půdě Plzni skončil 1-1. Plzeň rychle vedla, ale Čukvu nakonec srovnal. Takže zase tady máme mírné nervíčky. Plzeň potřebuje vyhrát, hraje venku, zvládne to? Zvládla to poměru 1-3 po gólech Holíka, Sýkory a Chorého. Takže jdeme do finále, tam postoupil po výsledcích 2-0 a 0-1 ATK Mohunbagan, takže zase ten druhý tým ligy bude hrát i o titul, zní to spravedlivě a uvidíme, jestli spravedlnost na základě původní tabulky bude dodržená. Plzeň po skóre 2-1 je vítězem, Tomáš Chorý dal dvě branky a Plzeň se teda na rozdíl od Slávie zvládla prokousat i playoff a získává tady titul v nejhorší lize ve FIFA. Nejlepším střelcem je Tomáš Chorý, který dal rovnou 18 gólů, hned druhý je Kopic, což je určitě nejvíc ze všech tří týmů zatím. Kopic zase nejlepší asistence, 8 asistencí, myslím, že Harastý měl možná 9, ale i tak je to slušné. V čistých kontech ale tentokrát až Staněk se 4 na třetím místě, takže tady totálně vévodil Kolář. No a žluté karty, tady dokonce vidím až Buchu se 3, Kalvachtuje, červená karta, tentokrát Plzeň dokonce i prošla soutěží bez červené karty. No tak jo no, tak vypadá to, že nejúspěšnější byla paradoxně pro mě Plzeň. Slávie sice měla lepší základní část než Sparta, ale Sparta zvládla titul na rozdíl od Slávie, ta vypadla v playoff. A teď už zbývá jenom zjistit, jak to dopadne, když tam budou hrát všechny tři české kluby. Tady už to teda musím povyměňovat trošku jinak, dáme pryč Odishu, dáme pryč tady třeba Northeast United, proč ne, tam dáme třeba tu Plzeň a ten nejhorší klub tady vypadá ještě Jamšedepur, tyjo, to jsou jména. Tak tam dáme Slávii, no a ovládat budu jiný tým tentokrát, dám si ten nejlepší, co tam zbývá, což je ATK Mohunbagan. A uvidíme, jak se to tady teď mezi sebou pomlátí. Tady už to nebudu takhle prodlužovat jako předtím. Tady už to prostě odsimuluju do konce soutěže, včetně playoff a podíváme se na ty statistiky. No tak pojďme na to. Vidíme ATK Mohunbagan tentokrát mimo ty postupové pozice, ale to jsem celkem čekal při té simulaci. A vidíme, že Sparta
se stala vítězem, druhá byla Slavia a třetí Viktorka Plzeň. 43, 41, 40 bodů, takže pěkně pod sebou naskládané. 12 výher, 11 výher, 11 výher, 7, 8, 7 na remízy, 1, 1, 2 na prohry, takže velice zajímavé. A co teď teda semifinále? Sparta teda dostala Mumbai a Slavia Plzeň. OK, takže Sparta 1-5 v součtu postoupila do finále a Slavia prohrála sice druhý zápas v Plzni, ale doma zvítězila 3-0, takže jde do finále a bude hrát o titul, který minule nezískala a ten tentokrát proti Spartě vybojovala. Tak to je zajímavé, že vlastně ten tým, který jako jediný to nezvládl sám v lize, pokud tam neměl českou konkurenci, tak vyhrál teď poměrem 3-1. Tak pojďme ještě mrknout na statistiky. Nejlepším střelcem se stal Haraslín, takže ten vlastně dokázal obhájit svoji pozici vůči té původní verzi, kde byl sám tento klub, tedy Sparta. Třetí byl Mosquera a stejně tak 12 gólů nastřelil Ševčík, ale potřeboval k tomu dva další zápasy. Překvapilo, že třeba takový Chorý, který dal vlastně nejvíc gólů v té verzi, kde byl samotná Viktorka, tak dal jen v uvozovkách 8 gólů. Třeba takový Kuchta tady má jenom 6. Nejlepší asistence má opět Haraslín, 6 a Čvančara ze Sparty také. Pak je tu vidím Hromada a Ševčík ze Slávie a z Plzně dokonce tady vidím Vlkanovu, takže i takhle se docela dařilo. Čistá konta, tak tady královal Staněk před Kolářem, tím měli 6, respektive 5 a pak Heča 2 čistá konta, žluté karty, tak vidíme Chorý má 4, Šránc, ale to už jsou takové ty méně zajímavé statistiky. Červená padla dvakrát ve Slávii, jednu má Traore, jednu Jurásek a jednu Hejda z Viktorie Plzeň, Sparta červenou nedostala. Takže těžko teď zhodnotit zpětně, který ten klub byl nejlepší. Slavia sice vyhrála tu tabulku, když tam byly všechny české týmy, takže měla vlastně největší konkurenci. Nicméně jinak jako jediná nezvládla ten titul vyhrát, když tam byla osamocená. Který tým si myslíte, že si vedl nejlépe? To mi napište dolů do komentářů. Já doufám, že se vám tento experiment líbil a jestli máte nějaký další návrh na experiment, tak ho rozhodně také můžete uvést ve svém komentáři. Teď už se s vámi loučím. Doufám, že jste si video užili. Nezapomeňte na like a případně také odběr kanálu, pokud kanál neodebíráte. A teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.